Tak Míro, vítězná premiéra, když jste chytal od začátku, tak jaký jsou ty pocity? No, pocity jsou to výborný, že jo, tak celkově jsme potřebovali tu výhru jako sůl, takže 3 body jsou zlatý s Budějovicema, že jo, to je super samý hráč NHL, ale my se musíme od toho odrazit, od tohohle výsledku, od toho výkonu, který jsme dneska podali a pokračovat dál. A kdy jste se dozvěděl, že budete chytat od začátku? No, dneska ráno jsem se to dozvěděl na rozbruslení. Byl čas na nervozitu, nebo jste nervózní nebyl? Ani ne, jako já si myslím, že to akorát člověku brání v dobrém výkonu, nějaká nervozita, samozřejmě trošku takový napětí tam bylo, ale nervozita úplně ne. Budějovice s Chomutovem 2x prohráli, tak jestli tohle to nějakým způsobem trošku pomohlo? No, tak já nevím, já si myslím, že ne, já si myslím, že my to bereme prostě každý zápas, jestli to je s prvním nebo s posledním týmem, jestli jsou to Budějovice, Kladno nebo kdokoliv jiný, tak prostě bereme úplně stejně, že chceme prostě vyhrát a já to ani nevím, abych pravdu řekl, nebo ani jsem si to nevybavil, nebo neuvědomil, že jsme je 2x porazili. Jste hned na začátku hráli oslabení, pomohlo vám to třeba dostat se líp do tempa? No, určitě jo, protože samozřejmě vždycky ty začátky jsou trošku takový, ne nervózní, ale je to takový, člověk čeká na nějaký zásah, aby se trošku do toho dostal a musím říct, že tam vlastně po těch 3 minutách jsem tam pár zásahů měl, takže určitě jsem se trošku spotil, trošku jsem se do toho dostal a bylo to určitě lepší. A na druhou stranu Budějovice si jinak tolik šancí nevytvořili. Překvapilo vás to třeba vzhledem tomu, jakou mají tu sestavu? No, musím říct, že jo, že trošku jsem čekal, že nás víc zatlačí, že budeme víc pod tlakem, ale jak už jsem říkal, kluci výborně bránili jako a skákali do střel a prostě odvedli jsme bojovný výkon a Budějovice jsme v podstatě do ničeho nepustili. Vaše mužstvo dlouho trápil Kuba Kovář v brance Budějovic. Stihne golman vnímat ten výkon z protivníka? No, určitě ano, že jo, tak jako a samozřejmě vím, že Kuba chytá v Budějovicích a jaký to je golman a myslím si, že to ví všichni v kabině a je pravda, že minimálně půl zápasu tam vychytal neskutečné věci, spoustu šancí, takže určitě nás trápil, že jo.